Ahoj, tady Milan, já vás vítám u dnešního videa a dnes to bude trošičku spíš takový kecací video, než abych vám tu něco třeba ukazoval z kosmetických produktů, jak jste nejvíc zvyklí na mém kanále. A dneska to bude opět věnované dietnímu programu Prodietix, kde vám řeknu, jak pokračuju a jak na tom jsem v polovině vlastně tohohle dietního programu. Tak jdeme rychle rovnou na to. Jak už jsem zmínil, tak já už jsem v polovině tohohle toho programu, protože jsem začal před 3 týdny a já mám ten program vlastně s redukcí váhy do 10 kilo na 6 týdnů celkem, takže teď jsou to 3 týdny a pokud nevíte, o co jde, tak se určitě mrkněte na video, který jsem natáčel vlastně takový unboxing na Prodietix a kde říkám i různé nějaké informace. Samozřejmě panuje spoustu názorů na tady ty vůbec dietní programy. Někde se dočtete, že jsou zdravé, že jsou jako super, pak zase to má strašný hejty, že to je absolutně nezdravá dieta nebo stravování vlastně, že je to nedostačující, co se toho těla týká a že pak budete mít jojo efekt a tak dále. Ale samozřejmě účelem téhleté diety je hlavně teda zhubnout a jak už jsem zmínil v tom unboxing videu, tak je to nízkosacharidová vysokoproteinní dieta. To znamená, že vlastně to je celé o tom dostat do těla co nejméně sacharidů, ale zároveň to vyvážit co nejvíce bílkovinama nebo proteinama a samozřejmě různýma vitaminama, aby to tělo prostě hublo jakoby přirozeně, aby to nebylo nic úplně drastického a co by vám nějak mohlo třeba poškodit zdraví nebo tak. Je to obecně vlastně keto dieta tady to, nebo tenhle ten program. Ono je na trhu spoustu tady těch programů, které se zabývají právě keto dietou. Jedním z nich je teda Prodietix, který zase využívá jakoby nějakých poznatků z Francie. Je to francouzská nízkosacharidová vysokoproteinní dieta. A já za ty 3 týdny můžu říct, že nijak nestrádám, nic mě nebolí, není mi špatně a tak dál. Takže si myslím, že to zvládám úplně v pohodě a výsledky jsou taky vidět. Jediné, co musím říct, tak je to, že vlastně druhý den tady s tou dietou, když se vlastně dostáváte do té ketózy, tak vlastně všude píšou, že třeba vás může bolet hlava, může vám být špatně od žaludku a tak dále. A já říkám, jo, to jo, to mě nebude určitě, protože já už jsem něco podobného jako držel, ale s takovou, bych řekl, své pomocí, nebo neměl jsem takovýhle program, ale po svým, prostě jsem to držel. A špatně mi nebylo, ale evidentně jsem to asi držel špatně. No a tady mě ten druhý den hrozně šíleně bolela hlava teda. A musel jsem si jít normálně lehnout, ale bylo to jenom ten druhý den a pak už úplně v pohodě. A ono to znamená to, že vlastně to tělo nemá dostatek toho cukru, na které bylo zvyklé. Takže máte takovej jako absťák, že jo? Protože cukr všeobecně je droga. Samozřejmě vyhnout se cukrům obecně je ohromně těžký, protože sacharidy jako takové, prostě to jsou i cukry, ty najdete úplně ve všem, že jsou i v zelenině, jsou prostě v ovoci, jo, sice tam jsou jakoby ty přirozený cukry, takže jsou, dejme tomu, zdravější, ale furt to jsou cukry. A neříkám, že cukr jako takový nebo ten sacharid tělo nepotřebuje, to určitě ne, určitě tam je jako potřeba mít nějaký ten sacharid těle kvůli i té právě energii. Ale účelem právě téhleté diety je to eliminovat na co nejmenší možné množství. No takže to bylo vlastně ten druhý den, co jsem říkal, že mi bylo špatně, pak už to bylo v pohodě. Samozřejmě se musí dodržovat pitný režim, velký pitný režim, že? A to je trošičku u mě problém. Já teda piju víc, než jsem pil prostě v minulosti, nebo dokud jsem nezačal držet tady tu dietu, tenhle ten program, ale stále to asi úplně není to, co oni jakoby říkají, že by se mělo vypít 2 až 2,5 litru třeba, nebo takhle. To jako absolutně nevypiju. A navíc já jsem byl hodně zvyklý pít jenom prostě šťávy a tak. Teď musím pít jenom vodu, takže to je pro mě problém. Ještě doteďka mám prostě s tím problém, takže
za ty 3 týdny jsem si nezvyk pít úplně vodu, jakože bych se napil jako fakt schutí. Prostě furt se vždycky u toho křením a prostě mi to nechutná. Ale musím říct, že se teda zlepšuju. Samozřejmě jsem přestal sladit úplně kafe, protože já jsem kávovej maniak a kafe si nedokážu odpustit. Takže piju kávu bez cukru úplně. Samozřejmě ji piju s mlékem, což někde jsem četl, že by mělo být povoleno 2 deci mléka denně tady do toho programu. To já si myslím, že někdy mám jakoby víc, ale prostě bez toho se neobejdu, to jsem říkal, že je jediný, bez čeho prostě nedokážu existovat, a samotný úplně čistý kafe, jakože hořký, to zatím nejsem schopnej vypít, pozřít, ale snad se tomu třeba jednou dopracuju. Zkoušel jsem si i kafe dokonce sladit nějakým jakoby stevií, že jsem si koupil sladidlo vlastně ze stevie, a to absolutně, to radši bez toho cukru úplně, protože jakmile tam hodím nějaký takovýhle sladidlo, ať se jedná o stevii třeba, anebo nějaký umělý sladidlo, nebo třeba sukralózu právě, tak ne, to prostě nedám, cítím to tam a je to strašný hnus. Takže já jsem teda začal 5.3. s programem Probiotix a vlastně s první fází. Teďkon už jsme ve 3. týdnu, takže po 2 týdnech nastává 2. fáze. Je to taková fáze, která se jmenuje stabilizace, kde už vlastně přidáváte normální jedno jídlo. Už nemáte 5 jídel jakoby z tohohle balíčku, ale máte tam 4 plus 1, který si vy třeba uděláte sami. Ale zase musí být jakoby zdravý, jo? Není to nějaký prostě burger nebo tak. A já jsem si tady zapsal, právě když jsem se měřil, neudělal jsem si fotku před, což úplně teď toho lituju, protože bych to chtěl jako vidět, ten rozdíl, ale ještě nejsme u konce. Ale každopádně, počáteční váha teda byla 86 kg, což já jsem teda myslel, to mě taky překvapilo, že mám víc, protože já jsem v lednu měl nějakých 89 kg, jinak mám 180 cm teda. Takže jsem od ledna trošku taky jakoby zhubnul. Ale každopádně 86 kg teda počáteční stav, s tím, že jsem se měřil teda jenom přes břicho, jakoby přes pupek přímo a pak přes boky, protože to jsou partie, které já chci prostě zhubnout. Nechci prosím vás vyrýsovat, stačí mi pouze jenom zhubnout. A přes břicho teda jsem měl 95 cm a přes pas 93 cm. No a teď po těch 3 týdnech, teda jsem se vážil znova a váha teda klesla s touhletou dietou o 6 kg, takže mám 80 kg a přes břicho mám 89 cm, což je 6 cm dolů a jde to opravdu hodně znát, jde to vidět a to jsem strašně rád, protože mně se opravdu jednalo hlavně o to břicho a přes pas tam to úplně tak dolů nešlo. Tam mám teda 90 cm, takže tam šli dolů 2 cm. To mi až tak nevadí, hlavně prostě ten pupek, to jsem úplně rád. A doufám, že ještě teda něco zhubnu. Já si myslím, že třeba těch 10 kg dolů úplně jako třeba nedám, ale mě to vůbec nevadí. Mně už docela i stačí to, jak jsem na tom teďkon. Tak uvidíme, jak to bude dále pokračovat. Každopádně teď jsme teda v té 2. fázi. Kdy vlastně si i přidáváme to klasické jídlo, teď už je tam povolené i maso, akorát, že v určitém množství, my jsme si dokonce i koupili takovou chytrou váhu od Ety, která krásně se spojí s telefonem a píše vám to tam veškeré i kalorické hodnoty nebo nutriční hodnoty, které si samozřejmě přes mobil tu surovinu najdete v té aplikaci, pak ji tam zadáte, pak tam zvážíte a ono vám to krásně všechno přeměřuje a když tam tu surovinu nenajdete, tak je super v tom, že vy tam můžete přidat, vypsat tam ty energetické hodnoty, které jsou na obale a ta váha vám to potom přepočítává, takže to je úplně super. No ale v té 1. fázi teda, abych se k ní vrátil, tak zpočátku jsem si říkal, že fakt budu mít hlad, nebo takhle, když budu jíst jenom ty koktejly a ty různé nápoje a ty polívky jejich. A musím říct, že ten hlad jako nemám. Mám občas třeba nějaký takový jako chutě, ale není to nějak markantní. Mimochodem mají výborný a proteinový tyčinky, ty jsou úplně boží. Ty jsem se žral úplně ze všeho první, jakoby nejdřív. Mají dobrý ty chutě, dobrou jakoby tu aromatizaci, nebo prostě tu chuť té zeleniny, nebo to, co v tom je taková fakt opravdu autentická a velmi dobrá teda, takže to mě jako udělalo radost.
A každopádně vy ty jídla samozřejmě prokládáte i zeleninou, která je samozřejmě v té první fázi povolená, jsou to jenom určité druhy zeleniny a vytváříte z nich různé recepty. Což pro nás byla taková challenge, nebo spíš pro mě taková challenge, protože já nevařím, neumím moc vařit, takže se toho nejčastěji chopil Jarda. No a tady bych vám asi řekl takový tři úplně jednoduchý třeba recepty, nebo bych vám ukázal, který jsme dělali, který jsou fakt jako výborný. A první z nich je vlastně brokolicový muffin, kde je vlastně rozmixovaná brokolice, je tam našlehaný sníh, okořeníte to jenom, nebo sníh z bílku samozřejmě, žloutek se nesmí v první fázi, krásně to promícháte, všechno dáte to do formiček, musíte to samozřejmě natrouhat, dává se tam třeba i myslím si, že sušený česnek, prostě okořeníte to dle svých chutí, samozřejmě sůl a taky trošku třeba oleje, protože v první fázi jsou povolené vlastně 2 lžíce oleje. My nejčastěji používáme olivový olej, vlastně skoro furt ho používáme. No a mafiny dáte do formiček a necháte to zapéct. A jsou fakt výborní, je to takový lehoučký a mně se líbí na těch jídlech i to, že prostě nemám pocit těžkosti, že se nenajím, prostě jako jsem jedl večer a jsem úplně, že se ani nemůžu hnout. Tak tady úplně to perfektní, že jsem takový furt fresh, jsem najedený, ale necítím se těžce a nechce se mi třeba hnedka spát nebo tak. A v druhé fázi třeba tady do těch brokolicových muffinů se může přidat i troška parmezánu, kdy ten parmezán to skvěle ochutí. Musím říct, že teď v druhé fázi si ho jako taky užíváme, protože je to zase úplně něco novýho a jinýho. A hrozně jsem si třeba i oblíbil houby, šampiony, které se vlastně můžou furt. No a další recept, takový jednoduchý, který bych mohl jíst pořád, je to teda pro milovníky celeru, tak jsou celerové hranolky. Mně celer obecně jako chutná, mě i prostě strašně voní a ty celerové hranolky jsou absolutně úplně jednoduchý, to je prostě jenom celer oloupete, že jo, nebo ostrouháte, nakrájíte ho na hranolky, jenom ho osolíte, opepříte, dáte na pečící papír, vložíte do trouby a prostě necháte to tam, já nevím, 10, třeba 15 minut, prostě dokavať to nezezlátne. A pak to můžete jíst třeba k televizi nebo takhle a je to, nebo jako třeba přílohu k něčemu, k nějakému zeleninovému salátu a je to úplně bomba a mohl bych to jíst furt. No a třetí recept teda, tak to jsou palačinky, nebo palačinky, to je omeleta, která je přímo vlastně ze směsi z Prodietix a já jsem si dělal ty sýrový, ty jsou výborný, i tu slaninovou, ta je úplně výborná taky, to úplně, kdybych jedl slaninu. Přidávali jsme si teda do nich třeba i jeden bílek ještě, aby jsme toho jakoby měli víc a k tomu jsem právě dělal opět zase salát, celerovej, kde vlastně ten celer jsem nakrájel na kostičky, uvařil jsem ho ve vodě a ten celer pak chutná mě, nebo pro mě chutná jako brambora, což je úplně super, protože brambory miluju, jenže teď je nesmím, takže tady to mi to plně nahrazuje. A ještě jsem tam dával řapíkatý celer, který jsem prostě jenom nakrájel na kousky, řetkvičku jsem tam dával, kterou jsem taky nakrájel na menší kousky. A k tomu jsem udělal zálivku a ta zálivka je strašně jednoduchá a ta je jenom 2 lžíce oleje, dižonská hořčice, ale pozor, musí to být opravdu dižonská hořčice a koukejte se na složení, aby opravdu měla co nejméně cukru v sobě a je teda dost ostrá ta hořčice a hodně taková jako silná, ale mě to chutná. A pak jsem tam ještě dával vlastně vinný ocet, ten je taky povolený, lžičku a normálně sůl, pepř, všechno jsem to promíchal, polil jsem s tím ten salát, zamíchal jsem to a dával jsem to právě k té omeletě. A úplně super, mě to strašně chutná. No a jinak furt si třeba děláme různé saláty, jak třeba z polníčku, nebo ze špenátu, nebo tak dále. Ještě jsme dělali třeba trošku více receptů, akorát jsem vám je jako zapomněl natočit, ale určitě třeba v posledním videu, který budu točit, až bude úplně kompletně po dietě, tak vám je tam znovu třeba ukážu a budou to zase třeba nějaký super tipy.
tak jo, tak koukám, že to video je docela dlouhý. To jsem ani tak nečekal, že se takhle rozkecám tady o té dietě. Myslel jsem si, že to bude asi tak na 5 minut. Já doufám, že se vám teda video líbilo. Já doufám, že budu pokračovat dál teda úspěšně s touhletou dietou. Ještě musím říct, že jsem teda ani jednou nezhřešil, jo. Což já se sám divím, teda protože já tu vůli nemám až tak velkou, tak jsem na sebe docela jako hrdej, no. Pokud se vám teda video líbilo, budu rád určitě za like. Určitě pokud jste na mém kanále noví, tak nezapomeňte kliknout na odběr. Taky nezapomeňte kliknout na zvoneček, ať vám neunikne žádné nové video. Nezapomeňte mě sledovat na sociálních sítích, zejména na Instagramu. No a já se na vás těším zase u nějakého dalšího videa. Určitě bude kosmetický. Tak jo, mějte se krásně a čau.